Dne 2. září 2023 na svém facebookovém profilu uvedl Pavel Šik článek, ve kterém se podíváme do Afriky. Autokrat, ale ten náš, puč v Gabonu. V uvozovkách Obamův muž v Africe v domácím vězení. Gabonem otřásl převrat. 30. srpna zatkla vojenská junta prezidenta Aliho Bonga Ondimbu a Gabon se stal 9. africkou zemí, která sesadila vládu vojenským převratem. Stejně jako předtím občané Nigeru, Burkiny Faso a Mali vyšli davy Gabonců do ulic, aby oslavili odstranění Západem podporovaného vůdce, jehož rodina se honosila okázalým životním stylem, zatímco cirka 40% obyvatel země živoří v bídě. Nezodpovědné a nepředvídatelné vládnutí vedlo k neustálému zhoršování sociální soudržnosti a hrozilo, že zemi uvrhne do chaosu, prohlásil při převzetí moci vůdce gabonské junty plukovník Ulrich Manfombi, který je podle zpráv příbuzný svrženého prezidenta. Dle Al Jazeery oznámil, že se chce vyhnout uspěchaným volbám, které by opakovaly chyby z minulosti. Generál Brice Oligui Nguema, člen pučistů, oznámil, že ti, kdo zpronevěřili peníze určené na gabonské veřejné služby a infrastrukturu, jako jsou vodovody, silnice a nemocnice, budou uvězněni. Po převratu byly dle zpráv gabonskou televizí odvysílány informace o tom, že prezidentské volby byly v minulosti sfalšovány a o korupčních vazbách prezidenta na francouzské společnosti a politiky. V domě svrženého prezidenta i v domech členů jeho vlády byly dle sdílených videí nalezeny kufry plné peněz. Prezident Rwandy Kagame dal vinu na převratu USA a Francii, protože podle něj upřednostňovaly dodávky nerostných surovin před skutečným blahobytem občanů v Nigeru a Gabonu. A měli bychom se naučit novou zkratku, jako jsme se u Nigeru naučili zkratku ECOWAS. Nyní roli ECOWASu v případě Gabonu zosobňuje hospodářské společenství států střední Afriky CEEAC. Max Blumenthal ke Gabonu píše, zatčení prezidenta Bonga se setkalo s rozhořčeným odsouzením Washingtonu a Paříže, které ho podporovali, když drancoval obrovské ropné bohatství své země. Jeho sesazení bylo obzvláště ostrou výtkou bývalému prezidentovi Baracku Obamovi, který si gabonského autokrata vychoval jako jednoho ze svých nejbližších spojenců na kontinentu a opíral se o jeho diplomatickou podporu, když vedl válku proti Libii, která rozpoutala teror a nestabilitu v celém regionu. S Obamovou pomocí se Bongo snažil vystupovat jako reformátor a modernizátor. Opakovaně cestoval do švýcarského Davosu na Světové ekonomické fórum, kde byl jmenován v uvozovkách přispěvatelem do agendy. Tam se zavázal, že urychlí 5. průmyslovou revoluci v Africe zavedením lukrativních digitálních identifikačních a platebních systémů mezi silně schudlým obyvatelstvem své země. Obama a Bongo si byli tak blízcí, že Foreign Police označil gabonského vůdce za v uvozovkách Obamova muže v Africe. Bongově životopisu na webových stránkách WEF je uveden jako mluvčí Afriky v oblasti biologické rozmanitosti a skladatel hudebních skladeb. Mezi jehož zájmy patří historie, fotbal, klasická hudba, jazz a bossanova. Tento samozvaný renesanční člověk si dokázal padnout do oka s Obamou, kibicovat s Klausem Schwabem a tisknout se na tělo Billu Gatesovi. Doma však našel jen málo přátel. Ali Bongo se dostal k moci jako syn zesnulého gabonského autokrata Omara Bonga, který zemi vládl od roku 1967 až do své smrti. V roce 2009 Omar Bonga zemřel a zanechal po sobě prezidentský palác za $500 milionů,
více než tucet luxusních domů od Paříže po Beverly Hills a zemi přeplněnou nerovností. Po krátkém působení na diskotéce studoval syn Ali Bongo na francouzské Sorboně a připravoval se na vedení svého národa. Když byl v roce 2009 dosazen do prezidentského úřadu, pokračoval tam, kde jeho otec skončil a z veřejných prostředků si zaplatil letadlo Boeing 777 a flotilu luxusních automobilů, přičemž podepsal tučné smlouvy s mezinárodními PR firmami. Bongova sestra Pascaline podle žaloby utratila více než 50 milionů dolarů za dovolené v tryskáčích a drahé domy, zatímco její rodina si pěstovala vliv v Paříži tím, že odčerpávala finanční prostředky kradené z banky středoafrických států do volebních pokladen bývalých francouzských prezidentů Nicolase Sarkozyho a Jacques Chiraca. Přesto se zdálo, že nic z dlouhého a dobře zdokumentovaného korupčního rejstříku rodiny Bongo prezidenta Baracka Obamu neznepokojuje, když se pustil do operace na změnu režimu v Libii, kterou zdůvodňoval jako v uvozovkách podporu demokracie. S pomocí Washingtonu se Gabon dostal do Rady bezpečnosti OSN, kde v únoru 2011 fungoval jako razítko pro americké rezoluce požadující sankce a bezletovou zónu v Libii. Bongo si svou vstřícností vysloužil návštěvu Obamy ve Washingtonu o 4 měsíce později. Během pobytu v prezidentově osobní rezidenci se stal prvním africkým vůdcem, který vyzval Kadáfího, aby se vzdal moci. Mohli by zavolat kterémukoliv africkému vůdci se soukromým číslem mobilního telefonu, poznamenal tehdejší americký velvyslanec v Gabonu Eric Benjaminos pro Foreign Policy s odkazem na Bongův štáb. V uvozovkách znali Kadáfího a velmi dobře znali šéfa jeho štábu a my jsme se snažili prostřednictvím Gabonců přimět Kadáfího, aby odstoupil bez vojenské akce. Benjaminos dodal, Obama ho měl tak trochu rád. Válka pro Libii, kterou vedly Spojené státy, rychle proměnila dříve stabilní a prosperující zemi v despotickou pekelnou krajinu ovládanou válečníky, napojenými na Al-Kaidu a ISIS, díky prakticky neomezenému přístupu k bývalým skladům zbraní libijské armády, začaly v oblasti Sahelu řádit džihadistické gengy. Tajná pomoc pro jejich nápor přišla z Kataru, monarchie v Perském zálivu, která spolupracovala s Francií a USA na odstranění Kadáfího, což umožnilo džihadistické koalici vytvořit v roce 2012 na severovýchodě Mali faktický chalifát. Násilí, které od konce roku 2011 sužuje kdysi stabilní Mali, by nemělo západní vlády překvapit, neboť je přímou funkcí libijské intervence NATO, poznamenala Rada pro mezinárodní vztahy. Navzdory rostoucí vojenské přítomnosti Francie a USA, nebo možná právě proto, se v roce 2014 v celém regionu množily útoky džihadistů. V srpnu toho roku Obama odměnil Bonga pozváním na svůj summit lídrů USA a Afriky ve Washingtonu. Během slavnostní večeře na summitu Obama zdůraznil klíčovou roli Bonga ve své africké strategii tím, že seděl vedle něj, když jim zpívala popová legenda Lionel Richie. Pouhý měsíc po svém znovu zvolení v pochybném hlasování v roce 2016 byl Bongo opět pozván do USA, tentokrát notoricky známou organizací Atlantic Council, aby na slavnostním večeru tohoto think tanku v New Yorku převzal cenu Global Citizen Award. Protože však doma přetrvávaly otázky ohledně zmanipulování gabonských voleb, včetně 95% hlasů
hlášených v jeho prospěch při téměř 100% účasti v jedné oblasti, byl nucen cestu zrušit. Atlantická rada respektuje rozhodnutí gabonského prezidenta Bonga vzdát se letos převzetí ceny Global Citizen Award kvůli prvořadým prioritám, které má ve své zemi, oznámil think tank v absurdním prohlášení zveřejněném na svých internetových stránkách. Když puč letos 30. srpna pohltil gabonskou vládu a ukončil vládu jednoho z nejoblíbenějších kleptokratů Washingtonu, Bongo nahrál z neznámého místa videosprávu, níž zoufale apeloval na všechny přátele, které máme po celém světě, aby se ozvali. V této chvíli však již nebylo jasné, zda Obama naslouchá a zda může pro záchranu svého muže v Africe něco udělat. Slova gabonského prezidenta zněla: dělejte hluk, dělejte hluk, ale nikdo neslyší. Tolik celý článek.